Jeď, rozjeď to. Větší rozjezd. Normálně to rozjeď a měla bys být kolmo teda, že? Proč jíždíš tady? Jeď si kolmo proti tomu a rozjeď to a jeď. Tak, zastav, zastav. A dej si tam tou krátkou páčkou dopředu, jako low. Ne high, ale low. Je to tam? No a stejně to rozjeď. Máš tam fakt to low?